Ahoj, dnes se podíváme na kraťasy Division od firmy Surplus. Kraťasy Division jsou vyrobené stejně jako všechny kraťasy od značky Surplus ze 100% bavlny. Konkrétně model Division je velmi podobný materiálově i střihem modelu Trooper. Trooper však není vybaven opaskem. Co se týká velikosti, mám na sobě velikost S a je velmi dobře, že k tomuto modelu je i opasek, protože pak, když bych ho neměl utažený, tak by ze mě ty kraťasy při mém obvodu pasu zhruba 80 cm spadly. Co zde nalezeme za kapsy? Tak pochopitelně máme zde kapsy na ruce, ty jsou příjemně hluboké. Dovnitř není problém vecpat klasický tlačítkový telefon nebo i moderní velký chytrý telefon. Není problém také použití nože s klipem, ovšem nečekejte zde žádné vystužení. Stehenní kapsy jsou zde pro jistotu dvě nad sebou. Obě jsou uzavírané chlopní se dvěma druky. Horní kapsa je pochopitelně větší než ta spodní. A jak můžete vidět, tak na boku, na koncích nohavic, je šnůrka ke stažení. Co bych ještě měl zmínit, tak zapínání kraťasů je řešeno na klasický plastový knoflík a dále kovový zip s takto výrazným táhlem. Poutka máme zde celkem 2, 4, 6, 7 poutek. To sedmé je přímo uprostřed. A můžu rovnou ukázat i kapsy na zadku, ty jsou dvě, uzavírané chlopněmi s jedním drukem. Nejsou kdo ví jak hluboké, ale peněženku do nich nacpete bez problémů. Jak můžete vidět, co se týká délky, je to taková střední velikost, nejedná se ani o tři čtvrťáky, ani o úplně krátké kraťasy. Já mám 180 cm výšky, pupík mám zde, kolena vidíte, tak jenom tak pro představu o velikosti na člověku. Tolik asi vše, takže tohle byly kraťasy Division od firmy Surplus. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.